Dámy a pánové, chlapci a děvčata, dobré ráno, dobrý večer, dobrou noc, dobré jitro, podle toho, kdy se na pozvánky z městských kulturních zařízení díváte. Rád bych vás pozval v téhle adventní době na koncert, který bude doprovázet období čekání na narození malého Ježíška. Smicové duo Jelou přijede 17. prosince v 15 hodin zahrát do kostela povýšení svatého kříže právě odehrát adventní koncert. Tak se dobře oblečte, pěkně naleďte a 17. prosince v 15 hodin se těšíme na shledanou.